Použití nezvyklých materiálů při zachování tradičních postupů, kontrast starého a nového, detailu a celku, krásy a kýče. To vše v sobě nesou díla sochaře Martina Skalického, která jsou od 30. května k vidění v galerii Josefa Jambora v Tišnově. Slavnostní vernisáže se za přítomnosti autora zúčastnilo několik desítek návštěvníků. Ukázkou původního barokního tance ji zpestřila Lenka Horalová. Výstava s názvem Tanec v temnotách je soustředěna především na figuru. Jednotlivé exponáty vytvořil autor z použitých textilií, z pevněných pryskyřicí nebo ze sádry. Je to jako kdyby dráždivý v tom, že to téma je hrozně už vyčerpané. Člověk vlastně ze vysokou lidské postavy tadyhle 25 000 let. A to téma je opravdu, už jsme jako zachytili všechny figury ve všech pozicích a jako nemáme moc co dál, jako jak to dál posouvat samozřejmě. Jsou jako možnosti samozřejmě, jak s ním pracovat dál, a to je na tom jako kdyby těžký a náročný si tady v tomhle složitým prostoru najít cestu, která dává smysl, nebo kdyby přináší nějaký nový pohled na figuru. A připadne mi to zajímavější, než dělat jako kdyby nějakou geometrickou abstrakci nebo nějaké geometrické tvary, protože ta figura nese sebou i nějaký jako výraz a symboly. Většina vystavených soch je variací na dobře známé téma. V několika podobách se například opakuje zobrazení Panny Marie a další sakrální motivy. Velké sádrové hlavy či drobná soška mesaliny jsou holdem sochaři Janu Šturzovi. V podstatě se jedná o průřez mojí tvorby za poslední dva roky, co jsem vlastně začal tenhle soubor, tuhle techniku jako vytvářet, takže tady vlastně jsou jako nejstarší práce a zároveň úplně ty jako kdyby jako nejnovější a spíš těch jako kdyby drobnějších rozměrů. Jedním z exponátů je i plakát naznačující nový směr Skalického tvorby. Jedna z těch posledních prací tady není zastoupená na té výstavě, ale je prezentovaná pouze formou tisku digitálního. A jedná se ve své podstatě, že tyhle sochy jsou hrozně nenáchylný, ale reagují na světlo a změna světla a prostředí po každý vytváří jinačí náladu, jinčí charakter té sochy. Výstava potrvá do 2. srpna 2020.